In the morning of the next day of our Chernobyl expedition, smoking members of the expedition enjoy one of a few moments they can smoke. Jak to vidí kuřák? Takhle, takhle já to vidím. Ještě to dokážu, jak to člověk akceptuje, vydrží to, ale tak jako ten, kdo kouří, tak to už by si člověk někde tam nějaký místečku dal. Se lehnul do trávy, tam radioaktivní a cigáro. A true Chernobyl breakfast follows. Dense soup, eggs with pasta, salami, bread, salad, and two donuts with jam if it is not enough. But we are not allowed to drink beer. Except of 2 hours in the evening, the alcohol is strictly prohibited in the zone. On the way to the car, we cannot miss a dosimetric control. Our first goal is the monument to the Chernobyl heroes. Z boku máte člověka, který už trpí nemocí z ozáření a k němu běží lékař, aby mu pomohl. V jeho kufříku je údajně zabetonovaná láhev vodky, protože se věřilo tomu, že vodka pomáhá proti té radiaci. Pravdou je, že úplně zpočátku se to říkalo o červeném vínu, že červené víno chrání krev a červené víno zmizelo vlastně z ukrajinských obchodů a oni to lili i do nemluvňat. To the Chernobyl heroes. Obviously, desperate people do desperate things. The memorial is intended to symbolize not only firefighters who were one of the most visible victims, but all who tried to save as much as possible and avert an even greater disaster. Nad tím je planeta Země, protože oni skutečně zachránili svět. V Černobylu hrozil další výbuch, takže oni museli opravdu rychle pracovat na odstranění těch toho nebezpečí, aby k tomu dalšímu výbuchu nedošlo. The memorial should also recall that all works were directed from here after the radiation in the city of Pripyat rose. Také se říká, že vlastně hasiči, jejich tváře jsou posmrtnými odlitky toho, jak skutečně vypadali. A pravdou je to, že stát nedal na tenhle památník ani hřivnu a přesto se tady politici velice rádi fotěj. Památník je postaven z příspěvků rodin a rodinných přátel právě těch lidí, kterých se to týkalo. Our goal is the mysterious object Chernobyl 2. Duga radar, which was nicknamed the Russian Woodpecker due to its interference and typical sound. Tento obranný systém vynalezli po druhé světové válce, udělali si prototyp, který fungoval, tak ho naddimenzovali a první pár radarů stával na jihu Ukrajiny u města Mykolájev. Druhý pár radarů potom na Sibiři, třetí pár tady. Duga radar was built on the place with open horizon. This device could see beyond the horizon. It had separate antennas for transmission and receiving. Ty tři vysílače, tři přijímače vytvořily obrovskou pavučinovou síť a ta pavučinová síť vlastně měla chránit Sovětský svaz. My si to nakreslíme. Radar used the reflection of rays by the ionosphere. His rays orbited around the world and were captured by receiving antenna. Ten vysílač vyslal paprsek, který byl laděný pomocí ladičky, která byla vždycky u každého vysílače a přijímače. A ten paprsek se ladil podle vlhkosti, teploty vzduchu a podle stavu ionosféry, protože ionosféra není stabilní, stále se tak různě vytváří. The secret facility began to grow near the Chernobyl nuclear power plant in the mid-70s and its price was 7 billion rubles. It was the equivalent of $7 billion at the time. The equipment was even more expensive than the entire Chernobyl power plant. Takže paprsek byl vyslán, uhodil o ionosféru, zlomil se o planetu, šup zpátky a takhle se vlnil kolem dokola, až přistál u přijímače. Tak, jestliže byly tři páry a jeden byl na jihu Ukrajiny, na Sibiři a tam, tak každý vytvořil tu pavučinu a udělala se opravdu důkladná pavučina. This construction is 500 meters long and 150 meters high. It consumed an incredible 14,000 tons of steel. Jestliže by Američané vypálili raketu,
poslali jí šup, tak ta úplně totálně protne tu pavučinu. Pak tady raketová základna vyšle svoji raketu a máme po problému na obou stranách. K tomu nikdy nedošlo. Říkalo se tomu studená válka, šlo o to, kdo déle udrží nervy na úzdě. This facility grew up here in utter secrecy. When it came on the operation for the first time on June the 4th, 1976, Western world was very surprised. At first it was considered it was intended to break connection to American submarines. Ono, když se to vezme a byl vysíláč, tak jak vidíte ty pozinkovaný dipoly, jo, tak každý ten dipol, jo, tak každý vysílal vlnu. Jo. A ty tvořili takovejhle štít. Takhle to vypadalo. Takže těch, to, co všechno uvidíte, až půjdeme dolů, tak to všechno vysílalo. A to, co vlastně bylo na přijímači, tak to všechno ty paprsky přijímalo. Takže ta síť byla opravdu velmi hustá. To, co vidíte tady, tu konstrukci, to je vlastně nízkofrekvenční anténa, má 146 metrů na výšku a 500 metrů na dílku. Vedle ní stojí její menší vysokofrekvenční sestra a ta má 100 metrů na výšku a 250 na dílku. Tenhle systém byl postaven vždycky na strategickém místě tak, aby výhodně viděl na danou, to, na danou oblast. Location at the nuclear power plant also provoked enormous speculation about the originator of the mysterious knocking. It was before the area was carefully photographed by American satellites. Western scientists wondered how a nuclear power plant could interfere with radio signals. Tady na západě nebyla žádná jaderná elektrárna a oni potřebovali stabilizovat rozvodnou síť. A tak se rozhodli na Ukrajině postavit 3 jaderné elektrárny. A jelikož Sovětský svaz neměl peníze, tak se rozhodli postavit aspoň jednu. Vytipované oblasti byly 3. Vybrala se tato oblast, protože je seismicky klidná, řídce osídlená a je tady velmi silný zdroj vody. Začalo se s výstavbou elektrárny, což bylo vlastně v roce 70. Toto tady začalo růst od roku 74 z důvodu za prvý řídce osídlená oblast, za druhý velmi dobrý výhled na západ, za třetí zdroj energie. There was a lot of speculation about the consumption of the equipment and whether a power plant was built because of the radar. V případě, že jste zapojili do provozu úplně všechno, co tady v elektřině mohlo být, tak si to vzalo 10, maximálně 15% výkonu jednoho energobloku. Vážení, kvůli tomu vám tady elektrárnu nikdo nepostaví. However, what we see here is only a half of the entire facility, just the receiver. Vysílač k tomuto přijímači stál 20 km severně od nově postaveného města Slavutič, takže 70 km vzdušnou čarou. Takhle. Oni na sebe vždycky museli vidět. Jo? To je jedna věc. Druhá věc je, ano, přezdívalo se tomu ruský datel kvůli údajnému klapavému zvuku, který to vydávalo, ale spíš než datla to připomíná přiletající vrtulník. The Russian Woodpecker was characterized by rapid knocking. Especially the airlines had a big problem with it. Vím od tvůrců radiolokátoru Tamara, že tenhle systém je stále provozuschopný, byť teda velmi finančně náročný. To, že tam měl trošku od toho chybičku, že to rušilo signál, nebo respektive vlny, na kterých vysílají některé společnosti, ať už letecké, nebo tak, takže ano, to se rušilo. Desperate radio amateurs from around the world even established a Russian Woodpecker hunting club and tried to interfere with the broadcast of noise on its frequencies. The system could not be accurately set up. Its operation was stopped after the explosion of the power plant. Při odladění veškerých těchto nedostatků je tohle mnohem dokonalejší systém než systém amerických parabol, ať už statických, anebo otočných. Parabolu máte vždycky v určitém úhlu slepou. After the accident in the power plant, Russian army dismantled electronics and left the giant building. The Russian Woodpecker rusts in the middle of the exclusion zone, and it's only a matter of time when it's banned to come closer for security reasons.